Dobrý den, zdraví vás. Martin Čvejda. V tomto videu bych chtěl povědět něco o pódiové osedlovací technice, která se používá pro zajištění různých kulturních a jiných akcí, a zejména bych chtěl mluvit o tom, jak probíhá řízení a jak funguje řízení těchto světel a dalších zařízení. Takže mezi zařízení pro osedlovací techniku patří například výrobníky mlhy, nebo tzv. hejzry, které vytváří neviditelnou mlhu, ve které jsou pak vidět laserové paprsky. Dále tady máme LED reflektory, velice často používané zařízení otočné hlavy, skenery, lasery a projektory. Tak to jsou takové nejčastější typy. Je toho samozřejmě daleko víc, tak jenom takhle zhruba byste viděli, jak to vypadá prakticky každé toto osvětlovací zařízení má buď to nějaký svůj automatický režim, a nebo režim externího ovládání. Asi je jasné, že pro nějakou větší světelnou show nebo pro nějaké větší pódium, že samozřejmě budeme potřebovat nějaké centrální řízení, protože tam by nám určitě nevyhovovalo to, kdyby každé to světlo se chovalo nějak samostatně, protože by jsme potom neměli vlastně pod kontrolou nějakou tu atmosféru, kterou má vlastně to osvětlení doplňovat. Takže to ovládání probíhá pomocí protokolu DMX512. Vždycky musí mít nějaké, nějaké hlavní zařízení, takzvaný DMX Master, což může být světelný mixážní pult, anebo počítač s příslušným softwarem a s nějakým převodníkem na fyzické rozhraní DMX. Takže takhle by vypadal ten řídící pult DMX fyzický, když si ho koupíte. Případně takhle může vypadat ten software třeba a tady je vidět ten kabel, kde mám teda na jedné straně například USB -čko a na druhé straně mám ten kabel, který se používá pro DMX. Takhle vypadá fyzické připojení toho například nějakého světelného reflektoru nebo LED reflektoru, takže vidíte, že tady je nějaký DMX vstup, DMX výstup a že tam je zásuvka pro napájení ze sítě 230V a že tady potom mám display a nějaké ovádací prvky. Takže tohle vypadá typicky nějaké ovádací prvky na světle. Ta zařízení se propojí do takzvaného řetězce DMX. Mám tady teda nějaký ten to zařízení Master DMX Controller, který připojím na vstup prvního zařízení v tom řetězci. Z výstupu to propojím na další zařízení. Samozřejmě těch zařízení může být libovolný počet a je vhodné nakonec zapojit tzv. DMX Terminátor, což je ukončovací konektor, který slouží k tomu, aby tam nedocházel k nějakým odrazům signálu, což se může stát například, pokud bude ten řetězec opravdu nějaký dlouhý, že tam bude hodně světel a použijeme dlouhé kabely a tak dále. Dají se taky koupit uh, nějaké bezdrátové převodníky, aby jsme si ušetřili uh, dlouhé kabely na nějakých opravdu velkých sálech. Takže to je taky jedna z možností. Uh, takže uh, funguje celé, celý tento protokol funguje tak, že uh, to zařízení master neustále posílá dokola uh, tím řetězcem 512 bajtů, nebo chcete tady různých hodnot od 0 do 255. A na každém tom zařízení, tak jak jste tam viděli ten display na tom světle, tak, tak, je, tak se tam nastaví nějaká adresa a vždycky od té, od té adresy to světlo si vybere nějaký počet hodnot, obvykle třeba třech, a podle nich nastavuje například intenzitu svých barevných kanálů. Takže jak jsem mluvil teď o tom tříkanálovém režimu, tak to je právě, že na prvním kanále mám intenzitu Červené barvy od 0 do 255, na druhém kanálu intenzitu zelené, a na třetí intenzitu modré RGB, red, green, blue, tak jak to známe i z počítačových displejů a, a dalších zařízení. Vyzkusil bych to vysvětlit na nějakém příkladu, aby to bylo trochu jasnější, jak to funguje prakticky. Tak řekněme, že jsme, že jsme si pořídili 6 nějakých let reflektorů, já tady budu říkat světel, a máme nějaký DMX ovládací pult, ať už, ať už fyzický, anebo virtuální v počítači. A teď bychom třeba měli ty první, prvn dvě světla, bychom měli na nějaké rampě společné a chtěli bychom, aby svítili vždycky stejně, abych je ovládal, abych, abych je ovládal sou, souběžně. A to samé třetí a čtvrté světlo, které budou taky ovládané souběžně, a potom bude mít někde oddělené páté a šesté světlo, které budu chtít ovládat samostatně, aby každé mohlo svítit jinou barvou a jinou intenzitou případně. Tohoto samozřejmě záleží na, té, na, tom konkrétní požadavku, jaký budeme mít. Tohoto je pro tu ilustraci a pro pochopení toho principu DMX. Takže nejprve musím provést zapojení. Takže pomocí kabelů a konektorů XLR, přípinových obvykle, tak propojím ten ovládací pult řídící na vstup prvního světa, jeho výstup propojím na vstup druhého světla, to bych propojil na vstup třetího světla a tak dále a tak dále, až bych došel na to šesté světlo, kde je vhodné nakonec zapojit ten uh, konektor končovací, takzvaný terminátor a to je tedy to propojení fyzické. Takže budeme předpokládat, že všechna ta světla mají ten tříkanálový režim, to znamená, že uh, na prvním kanále ovládám jas červeného, na druhém jas zeleného a na třetím Jas modrého světla a v dalším kroku budu muset nastavit adresu na těch světlech. Takže viděli jste na tom světle, že mám vždycky nějaký display a mohu nastavit nějakou adresu od 0 do 511, taky. Takže na těch, ty první dvě světla mají být ovládány společně, tak jim dám první adresu, kterou mám k dispozici, což je adresa 0, jak už to ve výpočetní technice bývá a budu tedy ovládat to, jaký tam budou, jaký budou ty intenzity těch jednotlivých barevných kanálů, tak budu ovládat pomocí nulté první a druhé hodnoty, která tam furt putuje po tom řetězci, jak jsem říkal, že ji vysílá ten, ten kontroler nebo to hlavní zařízení, jak jenom stále vysílá těch 512 hodnot po celém tom řetězci, tak nultá ta první a druhá hodina, hodnota bude ovládat ta první dvě světla. Uh, protože teda už jsem zabral 0 první a druhou hodnotu, tak uh, na, ta, na, tu další dvojici světel, třetího a 4. tedy nastavím adresu 3. To je první volná adresa. Takže pomocí třetí, čtvrté a páté řídící hodnoty budu obsluhovat světla číslo 3 a 4 a ta světla 5 a 6 mají být ovládané samostatně, takže dám tam zase uh, na to na toto páté světlo dám adresu 6, to je zase první volná. Takže zaberu 6., 7. a 8. pro kanály RGB tohohle pátého světla. A na 6. světlo nastavím tedy první volnou adresu 9. Takže 9., 10. a 11. hodnotou bude řízeno to poslední 6. světlo. Tak a teď nějaký příklad. Chceme například teď v tuto tu chvíli, aby první dvě světla svítila společně zelenou barvou, třetí a čtvrté světlo, aby svítilo společně červenou barvou, páté světlo, aby svítilo modrou barvou a šesté světlo, aby bylo zhasnuté, nebo chcete, aby svítilo, no prostě bude zhasnuté, to znamená, že nebude vydávat žádné světlo. Takže už mám nastavené adresy na těch světlech, které se tedy fyzicky nastavují tím, těmi tlačítky, které jsou na těch jednotlivých světlech. Tak a teďko teda se podíváme na to, jaké hodnoty tedy musí posílat ten řídící pult nebo to řídící zařízení. Takže mám tady, mám tady první tři hodnoty, nultou první a druhou. Musím tedy nastavit tak, abych tam poslal pouze maximální intenzitu zelené barvy a nulovou intenzitu červené a modré, takže to jsou ty první tři hodnoty. Tak potom tady tohoto světlo číslo 3 a 4 chci, aby, aby svítilo červeně, tak dám tak na tohoto další hodnotu, třetí, dám 255 pro červený kanál, pro zelený a pro modrý ponechám v nule. A na tohoto páté světlo, které má adresu 6, tak poštu teda tři hodnoty 0, 0 a 255 pro ten modrý kanál. A pro to šesté světlo nechám všechny ty, všechny ty hodnoty v nule, protože nechci, aby teďko svítilo. Takže tohoto tedy musím nějak nastavit v tom ovládacím softwaru nebo v tom ovládacím e, zařízení nějakým způsobem a ono teda potom bude pořád posílat dokola do toho řetězce tyhle, ty, tyhle ty hodnoty. E, tak další příklad, kdybych chtěl e, nastavit jinou kombinaci barev, takže chtěl bych tady nastavit první dvě světla, aby svítily červeně, druhou dvojici chci zhasnout, páté světlo chci, aby svítilo zeleně a šesté, aby svítilo fialově. E, jenom tady Teda je potřeba říct, že fialová vznikne smícháním červené a modré barvy v plné intenzitě. Takže na, na teda první dvě, na ty první tři místa teda teď musím vymyslet, co tam pošlu. Takže tady samozřejmě budu chtít poslat hodnotu červeného kanálu v maximální intenzitě, tedy 255. Hodnoty pro zelen a pro modrý kanál nechám v nule. Tady potom pro ten pro to třetí a čtvrté světlo tedy budu muset nechat všechny ty hodnoty v nule, takže tady bude 0, 0, 0. A tady potom pro to páté světlo tedy budu muset poslat tady hodnotu 0, 255, 0, aby tedy to světlo se rozsvítilo zeleně. A pokud budu chtít tohoto šesté světlo rozsvítit fialově, tak tam potřebuji poslat maximální intenzitu červené a modré barvy a nulovou zelené barvy. Takže tolik příklad jak funguje protokol DMX tak to je ode mě všechno a děkuji za pozornost